Určitě to máš lepší. Nevím. Máš to lepší. To je tím, že bránící minus 2? Jo. Fair. Oni neklikají, když máš menší rezervy, víš? Když ty máš větší, ano. Tak. Půjdeš. Takže... Dolí dáme do 7. To bude dost tragická. Budeš. Já jsem připraven. Jo, jo, začnu. A počkej. Rozmyslím. Teď jenom bolt navíc na to, aby ses něco zahral. A já začnu, už se nedá nic dělat. A nic, co je? Reaguj. Budeš schromažďovat příjem, předpokládám. No, teďka jsem si dolíznul. Nuzný příspěveček, takže jeden zlaťáček navíc. Fair. Druhý zlaťáček navíc. Takže tím pádem mám celý krásný jeden. Tak tady za ten krásný jeden. Budíš tě přáno. Dobře, takže já si teďka vezmu dalších 5. Tak, a moc se mi toho nenechal. Na stole. To jsem doufal. Že by mi to mohlo trochu pomoct, jako v tomto směru aspoň. Momentálně máme úroveň rezerv, já budu mít teda 4. Ty budeš mít 4, já budu mít 2. Celé 2. Huzá. Celý šťastný. Tři zlatáčky si hledám jedna mistra Ivana, nepomůže. Fajslu jeden. OK. Za 4 zlatáčky průzkumu skupinu. Lepší to nebude. Po mně mrzí. Můžeš. Karet na ruce máš? 6. Smutné. Power. A ty máš karet na ruce, prosím? 7, jestli se nepletu. 2, 4, 6, 7. Nefunguje. Power bude samozřejmě nebráněný. Jej. Bude tady. Nebráněný. Flame, volím průzkumnou skupinu, jsem zachránil. Trika. Nebráně. Tudle nemám rád. Tak. Budíš ti přáno. Mil. Au. Nebráně. Dominance nikdo, rezervy. Tak se do toho pusť.
a zahazuju kontra na kresla. Uh-huh. Rezor 2-4. Uh-huh. Tak, konec kola. Jejuj. Můžeme? Samozřejmě, že ho trefí. Hladomorek. Kde bude začínající hráč? Začneš. Tak, já prosím tě použiju strom a použiju i mírný příspěveček. Jsem na krásný úvod. Jednu kartu v ruce? Jednu kartu v ruce. Dobře. Dostanu 4. Je hladomor, teda je, jsou králové zimy, takže tadyhle jsou 3, ale tadyhle jsou 2, takže 5 dalších. Počítám dobře? Nepoložil jsi náhodou tu jednu růžovou cestu teďka? Ne, ne, v minulém kole. Měl jsem jednu setupu a jednu v minulém kole. Nebudu se hádat. Měl jsem pozor. Takže. Bude. Za jeden zlatáček bude King's Rooda. Mám ještě 6. Jo, tam je dvojkový claim. Velice nepříjemný. Pokleknu, zahodím. Jsou 3. Přidám 4. Vydám Johna, jeden zlatáček, dostane ten luk z toho čarostromu. Tak, můžeš. Co ty opice zase děláš? Neškodný, takový fairway kluk. Neškodný. Kentrika. Bráněná, bráněná, že se stoupí. Litry. Za 6. Další výzva asi nebude. Intrika. Nebráněná, předpokládám. Není co vzít. Konec výzev. Navláda. No. Jsem si neuvědomil, že nemáš zimu vlastně. A, dva si mi ukradl, já jsem měl dostat 3. Tak nikdo nemá dominanci, pardon. Je to no, tak? Nevím, jestli je hodný to vyhodnocovat teď. Ne, já jsem si to uvědomil až teďka, ale fair, půjdeš, máš dobře. Tuhle hru jsem stejně pravděpodobně už prohrál, takže to má tak smysl. Nikdy neříkej nikdy, ale... Neříkám nikdy, jenom koukám na stůl. Koukám na stůl a nemám nic, co bych s ním dělal pořádně v tuhle chvíli. Bohužel, stromeček v setupu tady mě zařízne dost slušně. Ještě... Teď bude hodně velký hlad. Tak, určuješ, kdo začne? Zahaj. Já? Tak, já dostanu teda jeden zlaťák za plán. Vyhrál jsem. A dva. Jo?